Ahoj děti, dnes se pojďme podívat na stranu nadepsanou M, plný čtverec a pustíme se i hned do prvního cvičení. Přečteme si zadání, tak sami, prosím, počkám chvíli. Aha. Slyšel jsem čti nebo také přečti. Co budeme číst? Tady, ty, tady je na konci Tečka, takže věty. A tady je už slovo. Pojďme si to slovo připomenout. Tak letíme. První slabika. Má druhá. Má. Tak ještě jednou. Tak motyl se vrátí. Má. Má. Výborně. Takže se pustíme do čtení. Využijte buď záložky nebo bílé pastelky, já vám budu ukazovat takhle šipkou, anebo budu ji označovat, kde máme číst. Tak jsme připraveni, jdeme na to. Máma má knihu. A na konci klesneme hlasem, je tady tečka, je tady konec té věty. Mhm. Druhý řádek, druhá věta, ta je delší, tak se do ní pojďme pustit. Má, má, má brýle a čte dětem. Výborně, přečetli jsme, tak to ještě prověříme interaktivním cvičením. Sami čtěte. Fajn, slyšel jsem. Máma má knihu. Máma má brýle a čte dětem. Fajn, takže v prvním cvičení jste přečetli svůj první článek. Gratuluji, a teď by bylo škoda. Kdyby to nikdo neslyšel, prosím, přečtěte to všem, koho potkáte.